Tak Tereska právě se sedla z jakého koně? Z rýši. A kolik mu bylo let? 23. 22. Teď byl to už skoro dědeček. No a povídej, jak se ti líbilo? Jo, hezký. Hezký? Chceš si pořídit koně? Jo. Teda, Terko, to bychom asi nedali. Jedině tady toho bychom pořídili. Tady toho krásného dřevěnýho. Co? Teda, tak líbilo se, jo? Jo. Tak, super, čau.